Takže ahoj, vítám vás u mého dalšího videa a tohle video bude návod z gumiček na náramek, který se jmenuje Leather Bracelet. Na tento náramek budete potřebovat černé gumičky a dalších 6 volitelných barev. Já tady mám žlutou, oranžovou, růžovou, červenou, modrou a zelenou. Můžeme jít na to. Vezmete první barvu, já mám žlutou, a dáte ji takhle. A pak vezmete znova žlutou a dáte ji na druhou stranu. Dále vezmete oranžovou, takhle. Musíte dát pozor, abyste si to nepřikřížili. Můžete to takhle posouvat dolů. To záleží úplně čistě na vás. Dále vezmete další barvu v pořadí a natáhnete ji dál. Takhle uděláte všechny barvy, co máte připravené. Když už jste to dokončili, tak si vezmete znova žlutou a jedete ještě jedno kolo. Nesmíte žádný vynechat. Jinak by se vám to tolik nelíbilo. Nebo možná líbilo, ale není to tak hezký. Takhle, když už dojedete, tak by vám tam jeden kolík měl zbýt. Tady, jeden by vám měl zbýt. Takhle všechno můžete posunout dolů, to je asi na vás, ale je to lepší, si myslím. Když už to máte, tak vezmete žlutou a tady to dáte takhle na stranu. A dál jedete takhle. A tady jedete úplně stejně, jak jste jeli na druhé straně. Zase všechno postupně. Když to zase dojedete, tak zase znovu. Takhle jedete a jedete. Mělo by vám to všechno vycházet. Měli byste to mít takhle všechno stejný. Růžová, růžová, oranžová, oranžová, modrá, modrá a tak dále. Vezmete si opět žlutou a opět takhle na stranu. Když už to máte, tak vezmete oranžovou a takhle to natáhnete, abyste to měli při ten první kolík. Dál si vezmete do další barvu, což je růžová, a natáhnete to opět tady. Ale ještě předtím, než to začnete dělat, tak si posuňte gumičky dolů. Teď se omlouvám, tady mi vypadlo. Tak, než to začnete dělat, tak ty gumičky posuňte takhle dolů, aby se vám to lépe dělalo. Tak, můžeme pokračovat. Vezmete si další barvu, já mám červenou, a zase to takhle uděláte. A takhle to uděláte s každou barvou. A zase pokračujete s žlutou, oranžovou, růžovou, červenou, modrou a zelenou. Omlouvám se, to to neviděli, ale těloma se člověk učí. Tak, dál se bude pokračovat tak, že vezmete žlutou a dáte ji ještě sem. Takhle by to všechno mělo vypadat. A pokračujeme. Všechny gumičky si posuňte dolů. Opět. Říkám to pořád, ale je to nutné.
Když už to máte, tak jde na řadu černá. Černou budete dávat takhle. A budete to dávat úplně všude. Postupně až nahoru. Tak. A dojedete to až nahoru. Pokud slyšíte nějaký zvuky, jak se omlouvám, ale kamarádka tady nemají to. No. Tak, jedete dál a až úplně na vrchol. Takhle. Tak, takhle by to zase mělo vypadat. A pokračujeme. Dál, takhle na ty budeme dávat tak, vždycky vezmete barvu zase, jako jsme to dělali předtím, a zase takhle. A zase všechno. A zase všechno takhle to uděláte jako předtím. A zase pokračujeme dál až do konce. Doufám, že vám to jde, pokud ne, tak nemusíte. Ale lépe už jsem to vysvětlil moc vládě. Tak. Teď se omlouvám, teď jsem tady něco udělala špatně. Ne, dobře, mám to dobře. Tak. Pokračujeme dál. Tak. A zase až do vrcholu. Tak. Takhle by to mělo vypadat. Doufám, že to stíháte teda. Takhle to máte. A dál pokračujeme. Otočíme a pokračujeme dál. Tady, jak to máme, tak vezmeme si jednu gumičku a uděláme z ní dvojgumičku. A dáme to takhle sem. Aby vám to nějak nepadalo. A teď už přichází na řadu háčkování. Počkejte, já si to teď posunu. A jdeme na to. Pardon. Takhle. Vezmete tu černou barvu, gumičku, a přetáhnete ji takhle sem. Tady opět vezmete černou a opět ji přetáhnete sem. A takhle to budete přetahovat až do konce. A takhle až teda do konce. Takže vám to tam jde nějak vidět, ale pokud ne, tak se moc omlouvám. No, takhle to možná vidíte lépe. Už se jde. Tak, a dojedete to až do konce. Když už to máte, tak by to už mělo to trošičku mít ten tvar a barvu. Dále, tady jak je, tak si gumičky trošku rozdělíte, abyste věděli, která kam patří. A jedeme. Nejdřív tajistu, jak máte, tak zajdete dovnitř, chytnete ji
a protáhnete až sem. A odsaď zase jedete jako předtím. Jedete a uděláte to celý. To je vždycky takhle. Vždycky musíte strčit háček dovnitř, odstrčit a zatáhnout. Dojedete až nahoru. Nesmíte žádný vynechat, jinak by se vám to celý pokazilo. Dobrý. Tak a když už jste tady, tak to dáte takhle na stranu. Tak jak vás to pouští. To znamená gumička. Omlouvám za chvilinku, počkejte chvilinku strpení. Teď se omlouvám. Omlouvám se, pardon, opravdu se omlouvám. Chvilinku strpení, každý se to může stát, třeba se stalo zrovna vám. Opravdu se omlouvám. Chvilinku, ono to nepopraví. Tak do prdele. Takhle. Ještě si žiju toho trošku jde. Tak, můžeme pokračovat. Podle technická závada. Přesně tak. Pokračujeme. Ještě tuhle poslední. Tak, tady jedeme dál a tady tu poslední žlutou, jak mi praskla, přetáhneme opatrně, ať to nepraskne znova, protože pokud by to prasklo znova, tak bych se šla asi oběsit. Pak. Na druhé straně uděláme to samé. Vidíte, jak to na to člověk učí. Já gumičku teprve chvilku. 2 týdny, takže ještě do tolik nezvládám jako třeba tady kábínka. Ty řekla moje jméno. To nevadí. Tak, tady je to nějak nejde prochytit. Tak, už se mi to chytí. Tak a zase to jedeme až nahoru. Musíme dávat opravdu pozor, aby vám nepraskla gumička, protože vidíte, co se stalo mně. Opravdu to není nic hezkého. Tak, doufám, že to vidíte, protože mi tady zase nejde. Je, dobrý, vidíte. Tak už skoro budu mít hotové. Tak. A když už to máte takhle, tak
Tak už to v podstatě téměř hotový. Jenom to tady chytnete. Roztrčíte prsty. Vezmete esíčko. Jestli tam to nevidíte. Tak, vidíte. Roztrčíte to esíčko. A dá se říct, že už je skoro hotový. Takhle to z toho vytáhnete. A taháte. Ale ještě než to dotáhnete do konce, tak tady vezmete gumičku, protáhnete, tady to zaháknete a opět vytáhnete, protáhnete, vytáhnete a takhle na to jakože zaháknete, živně prostě gumičky. A tady to akorát vytáhnete všechno. Pokud se bojíte tahat, tak můžete udělat gumičkou, jak říká kamarád. Takhle to všechno pomalu vytaháte. A když už to budete mít vytáhlý, tak už to bude takhle hezky vypadat. Pokud vám to je takhle ještě malý, což asi bude, tak si k tomu můžete dodělat normální křiště. A jak vidíte, tak můžete to kousat i takhle. Z obou dvou stran to vám hezký. Tak tohle by bylo pro tohle video asi všechno a dalšího videa ahoj. Se tady kamarádka ušla. Skoro natáhnout. Tak jo, ahoj. Krása! Jako fakt. Jo, to já mám. Tak uloží na to, uvidíte. No. Chceš něco ten narod? Ty udělala. Když mě poradí, jsem díl nejdu. The song ever. Co počkej, to s tím je? Jo. Nestop.